6. dubna 2022 jsme ve Velkých Opatovicích a děláme rozhovor s jedním z posledních horníků, kteří dolovali v dole Březinka. Můžete nám říct své jméno, kdy a kde jste se narodil? Bohuslav Ile, 5. dubna 66, Moravská Třebová. Co jste studoval? Tak studoval jsem pro Šamotku obor elektromechanik tady na místním učilišti. Jaká surovina se v dole Březinka těžila? Tak těžila se tam surovina jíly, z kterých se vlastně pálením vytváří šamot, který vlastně se používá na výrobu šamotových cihel, výzdívky, kamen, krbů. Takže v práci jsme normálně pracovali a události v Praze jsme podporovali tím, že jsme si prostě na oděv připnuli trikoloru. Takže základní vybavení horníka byla hlavně helma, že jo, a důlní lampa. Důlní lampa měla tady číslo, každý horník měl svoje číslo, že jo. Když odcházel do zeme, vzal ze stojanu lampu, pověsil číslo na háček a vidělo se, že prostě fárá. Protože se stalo třeba, že se vyfáralo a zůstaly tam dvě známky, takže se muselo dohledávat, kde je chlap, jo, jestli se mu něco nestalo a takovýho. Takže to byla lampa, která svítí takhle, jo. To je takzvané prostorové světlo a tohle je bodový, že jo. Když si potřeboval člověk posvítit na nějaké konkrétní místo, anebo obvodovka. Dále jsme do práce nosili sebezáchranný přístroj, který se používal, já za pánbu jsem ho použít nemusel, ale mohlo se stát, že v zemi nastoupala oxid uhelnatý, což vyhodnotil Steiger v předách směny detekčníma trubičkama a musel by dát příkaz prostě sebezáchranný přístroj nasadit a opustit pracoviště, jo, vyfárat. Jak jste se dostávali do dolu? Těžební věž tam žádná nebyla, tam se prostě chodilo pěšky. Po úpadnici, dolů třeba 2 kilometry napředek a zase zpátky, jo. Takže nebyla tam žádná šachta, že by se fáralo v šachtě, jak někde na Ostravsku. Protože tady to nebylo tak hluboký, jo, 60-80 metrů, víc to tady nebyla hloubka. Jakož se chodilo v zemi pěšky, neměli jsme tam žádnou šachtu, kde by se jako sfáralo dolů. Takže to trvalo třeba 3/4 hodiny, než jsme se dostali z toho předku úplně ven. Jo? Takže v tom případě by jsme použili, když by bylo zamořený chodba, tak by se použil tady ten sebezáchranný přístroj, který vlastně by nám zachránil život. Jo?